Derniéra představení se konala z důvodu nepříznivého počasí v sále Lanškronského zámku. I přesto ale do hlediště usedlo několik desítek diváků. Ti měli možnost naposledy zhlédnout tento divadelní počin, neboli v tomto případě komponované pásmo scének. To znamená sled obrazu na dané téma. Vzniklo to u příležitosti z tého výročí založení nebo vzniku Československé republiky. Diváci tak byli během dvouhodinového představení svědky různých scének historicky významných období našich dějin. Čili ona je to taková mozaika, která by měla takovým veselým způsobem ukázat historii od roku de facto 18 až do té současnosti. Kromě jednotlivých hraných částí se na jevišti našel čas i pro Pavla Studeného a Gabrielu Mačudovou. Ti se ujali role moderátorů, kteří publiku připomínali mluveným slovem uplynulých 100 let. Vystoupení bylo doprovázeno také hudbou a zpěvem. Sudru Gotva na Ostravsko písmo druhé napsal, že prý u nás celý revír pěti letku zaspal. Ja, zaspali jsme, ale vstaněm zase, na Ostravsku budem hrubat jako na Donbase. Během večera se na pódiu vystřídalo přes 10 herců. Někteří si zahráli i vícero rolí. Například Jan Melezínek stvárnil hned 4. V jednom výstupu zavedl diváky až na severní pól. Oba vykročte vpřed. A oba jdete na jich. No, to jsou věci. A to nejlepší jsem si nechal nakonec. Všichni jsme si to užili a i když tady bylo třeba kolem těch 50-60 lidí, tak udělali skvělou atmosféru a všichni, myslím si, že nejenom já, všichni herci jsme si to náramně užili. Během celé inscenace se také na tabuli měnily fotografie prezidentů podle toho, jaká doba se ve scénkách zrovna odehrávala. Role jedné z hostezek, které měly výměnu fotografií na starosti, se ujala Tereza Kilarová. Ta zavzpomínala na období, kdy divadelní hru teprve nacvičovali. Nejtěžší bylo dát dohromady ty přestavby, aby jsme se tam nepletli a aby jsme to časově stíhali, ale všichni jsme si u toho určitě užili hroznou legraci. Na konci představení se na jeviště dostavila i režisérka. Ta pronesla závěrečná slova a představila všechny herce. Lanškronské publikum poté všechny divadelníky ocenilo potleskem.